Tématem dnešního live streamu je práce v zahraničí. Má vůbec cenu do zahraničí za prací vycestovat? Vyplatí se to? A jaké je potřeba zařídit si pojištění? Na tyto otázky nám dneska bude odpovídat Jonáš Mach a Petra Bobková. Od Petry se nejdříve dozvíme, jaké konkrétní pojištění si před cestou zařídit, a Jonáš nám poví své osobní zkušenosti z práce z New Yorku. Dále se online spojíme s naším kolegou, který momentálně pracuje v Dubaji. To vše se dneska dozvíte v našem live streamu, takže nezapomeňte, pokud máte jakékoliv dotazy, zeptejte se do komentářů. Ahoj, dobrý den. Moje jméno je Petra Bobková, jsem z daní a ráda bych vás dneska seznámila s tím, na co nesmíte zapomenout, když se rozhodnete pracovat v zahraničí, ať už se to týká pracovních povolení, daní nebo pojištění. Ahoj, dobrý den. Já se jmenuji Jonáš Mach, jsem z oddělení auditu a jsem tady, abych vám pověděl něco o té praktické zkušenosti ze zahraničí. Tak Petro, máme tady první otázku, to je asi spíš z tvého oboru. Chtěl bych vycestovat za prací do zahraničí. Kde mám začít? Existují například specializované agentury? Mm-hmm. Takže z otázky rozumím, že ten tazatel zřejmě ještě nemá vybráno, kam byl a co by v zahraničí dělal, takže tam bych doporučila se určitě obrátit na stránky Ministerstva zahraničních věcí, kde jsou dvě základní sekce. Jedna je Česká republika, do té se dívají cizinci, kteří chtějí k nám. V druhé sekci je cizí stát, na kterou když se klikne, rozbalí se státy, které nabízejí pracovní pozice, a tam je vlastně možné se zjistit, kam by daný člověk mohl jít pracovat. Jsou tam odkazy na ambasády a ambasády jsou jako první nejdůležitější styčné místo k tomu zjistit, co je potřeba pro výjezd do dané země. A jaké základní formality se teda ta osoba musí zařídit při tom odjezdu? Tak, tady už je důležité rozlišovat, jestli se jede do země Evropské unie nebo mimo unijní stát. Do Evropské unie je to celkem jednoduché, nepotřebují se žádné pracovní povolení ani víza, nic. Pracuje se bez kvót, nejsou žádné překážky pro zaměstnání. Do států mimo Evropskou unii nelze v nich pracovat bez pracovních povolení a nelze pobývat bez víz. To znamená, že u států mimo Evropské unie všechno načasovat hodně dopředu, zkontaktovat ambasády, požádat o pracovní povolení, o víza. A jako další bod, kromě těchto papírů, bych vyzdvihla zdravotní pojištění, protože každý člověk u nás musí platit zdravotní pojištění s trvalým pobytem v Čechách. Takže než vyjedete do zahraničí, je nutné nahlásit zdravotní pojišťovně, že vyjíždíte ven, a zjistit si, zda máte povinnost platit pojištění u nás anebo v tom zahraničí. A další otázka, Jonáši, ta byla pro tebe. Jak bys zhodnotil poměr nákladů a příjmů zaměstnance u nás a v Americe, když jsi byl v tom New Yorku? Já bych řekl, že především to teda samozřejmě je otázka pozice, jo, a toho platu. U mě osobně já musím říct, že ten poměr byl hodně odlišný. Česká republika, Spojené státy. Myslím si, že v Čechách náklady versus příjmy třeba 40-60, 35-65, a v té Americe určitě jako spíš 70-30 náklady vedou. Jo, je to takový, opravdu, já jsem byl v New Yorku a ty náklady jsou extrémně vysoké, byť samozřejmě ten plat je jako lepší. A může si třeba běžný Čech dovolit jít na Manhattanu na kafe nebo na pivo? Na českou Plzeň? Běžný Čech žijící v Americe nebo běžný Čech žijící v Čechách? Asi v Americe, že jo? Asi v Americe. Takhle, pro mě bylo překvapením, cena jídla mi nepřišla tak hrozná. A upřímně, myslím si, že cena toho piva mě teda zaskočila. Tam si myslím, že 8-9 dolarů za třetinku piva je hodně moc. Jo, že někdy člověk dá 12 dolarů za jídlo a k tomu 9 dolarů za pivo, takže téměř to samý. A co se týče kávy, tak myslím, že se pohybujeme zhruba od 4 do 10 dolarů, 4 ve Starbucksu, 10 a nějaká trendová kavárna třeba. Tak to je nic levného teda. Není. Tak máme tu další dotaz. Mohu se do zahraničí přestěhovat i se svou rodinou? Určitě.
Zase do Unie je možné odjet s rodinou bez jakýchkoliv překážek. Mimo unijní stát je potřeba zase i to pro tu rodinu vyřídit všechna potřebná povolení. To znamená, i když manželka nebude v zahraničí pracovat, i ona proto, aby mohla pobývat v té dané zemi, tak by si měla zajistit víza. Rodina znamená také děti, což může někoho zajímat, takže je potřeba si velmi dobře rozmyslet, do jakých škol, případně školek, budou ty děti v zahraničí chodit, protože to jsou jedny z nejvyšších nákladů, kromě relokací, jsou to náklady na rodinu pro manželky a pro ty děti. Tak já myslím, že to je taky otázka pro tebe, jaká je maximální doba omezující výjezd do zahraničí a jsou nějaké země, které jsou k nám tady vstřícnější. Zase unijní země nemají žádná omezení a neexistuje ani žádná doba, po jakou se tam může nebo nemůže pracovat. U neunijních zemích tam záleží, na jakou dobu platí ty doklady, to znamená pracovní povolení, ale i ty se dají prodlužovat a žádat o nová povolení. To znamená, není nikde dána žádná hranice, jak maximálně možnou dobu lze pracovat v zahraničí. Amsterdamu? Tak poslední dva roky jsem strávil ve Vídni, předtím asi ještě rok předtím jsem byl v Mnichově. Byl jsem v Londýně na pracovní stáži 3 roky v kanceláři, která má asi 7000 lidí, tak to byla taková velká změna tady v porovnání z Prahy. Byl to výborný po stránky, co se týká organizační, ale lidské. Tak velmi vřele, protože s částí kolegů jsem už předtím pracoval, takže to bylo naprosto bezproblémový. A začátek byl těžký, protože to byl určitě jako kulturní šok na začátku, takže zvykat si na jazyk, na to, jak tam jako fungují, tak ten začátek byl těžký, zrovna asi půl roku, než jsem si to člověk na to zvykl. No ale pak to bylo super, měli jsme velký tým, my jsme chodili v pátek do hospody za 5 liber pivo a chodili jsme na nějaké společné běhání před prací, takže začátek těžký, ale následně to byl jako super tým a jako přijel mi velmi dobře. Na konci mě ani pak už nechtěli moc spouštět domů, takže dobrý. No, vrátila jsem se trochu s pulsem. Tak vždycky je to něco za něco, tam ta zkušenost příjmy vyšší, ale stejně tak vyšší náklady, takže nedá se říct, že by to bylo nějak extrémně výhodné, ale na těch zkušenostech se to samozřejmě vrátí. Dalo mě to určitě po té osobní stránce strašně moc. Byl jsem tam i s rodinou, nejdřív jsem tam byl v počtu 1, vraceli jsme se v počtu 4, takže jakoby z osobnostní stránky výborný, posunul mi to dále jak v té jakoby mé osobnosti, tak i v kariéře. Náklady Londýně drahý, jo, takže jako ubytování stojí, já nevím, 50 000 na měsíc, takže jako finančně jsem si asi nějak zásadně jakoby nepohoršil, ale jakoby hlavní přínos byl jakoby z té mojí osobnostní stránky. Tak a další otázka bude na tebe, Jonáši. Proč jsi vybral New York a měl jsi více variant, kam vycestovat? Takhle, já jsem chtěl jet do vyspělého finančního centra vlastně. Takže jsem tak jako uvažoval Londýn, New York. A já mám ve Spojených státech i konkrétně v New Yorku spoustu známých kamarádů z dřívějška, když jsem tam jezdil hodně a se svými sportovními aktivitami. Takže ten New York u mě vyhrál. A byť samozřejmě asi Londýn by byl taky hezký. No a to se nabízí teda otázka, co hrají za sport? Já hraju softball. Softball. Čili taková americká záležitost. No a tady Lucka má velmi zajímavý dotaz. Mluvíš o práci v New Yorku? A co třeba místní noční život? já teda budu mluvit trochu kacířsky a já musím říct, že noční život v New Yorku se mi tolik nelíbil. Jo, to má několik specifik. A protože právě všechen ten alkohol a to pití je jako hodně drahý, tak
ty lidi, kteří fakticky chodí do těch klubů a bavit se, co je tam mladší společnost, která těch peněz jako moc nemá. Takže se tam začíná zásadně doma, kde jako teda se začíná party doma a pak třeba o půlnoci nebo v 11:30 se jde do klubu. To už jsou většinou všichni jako lehce upravení, jak bych to řekl, diplomaticky. A pak v tom klubu se zdrží třeba, nevím, 2-3 hodiny a jdou zase domů. Jo. A taky se tam hodně provozuje taky ten bar hopping, že vlastně se jde na jedno pivo do nějakého baru, pak přejedeme přes půl města do jiného. Tour de bar. Tour de bar, přesně tak, což znamená, že jako ve finále z toho člověk nic nemá. Tak a to vypadá na otázku na tebe, Petro. On zase ptá, jestli byl organizačně náročný přesun. No, myslím, že myslí do toho New Yorku je, asi možná se organizovat. Tak pravda. Ano i ne. Dovedu si představit, že kdybych to řešil úplně všechno úplně sám. Tak je to ještě náročnější. Já jsem v tom měl jistou pomoc, teda od firmy, do které jsem se přesouval. Nicméně nemůžu říct, že by šlo o proces hladký a jednoduchý. Já třeba vím, že z mých zkušeností se musí člověk opravdu jako zamyslet, co si všechno do té země chce odvést, když je to daleko. Protože když má tu rodinu, tak to jsou ty manželé, jsou to děti, ale jsou to vybavení domácnosti, jsou to různá ty auta, zvířata a to všechno vlastně se musí hodně dopředu zajistit na všechna příslušná povolení, aby bylo možno vyvést, případně letecky, kontejnery objednat, to asi nevím, jakým způsobem si převážel ty relokaci, si kontejnery nebo lodi. No, auto jsem neměl, a to jsem se chtěl zeptat, to se stává často, že si někdo pošle třeba Porsche, já nevím. No často ne, ale řeší se. Tak konečně otázka na tebe. Dává smysl pro běžného pracovníka vycestovat třeba na Slovensko? Smysl? No, finanční smysl, to je asi těžko odpovědět. Když bych použila čísla, tak Slovensko má mírně vyšší daně, než máme my, mírně vyšší pojistky, myslím sociální zdravotní pojištění, ale není to takový radikální odskok od České republiky. Takže výhodou je zase, že to je takzvaně za rohem. To znamená, těch československých výměnných pracovních pobytů je asi nejvíc. Češi běžně pracují na Slovensku, Slováci u nás, a nebo v obou zemích. Jsou to regionální pozice takového toho bývalého Československa, kde nás ten svět ještě vidí jako Československo, takže ty někteří pracovníci mají prostě odpovědnost za obě dvě země. A jako pro mě každá práce v zahraničí má smysl, protože to stojí za to. No, takže i Slovensko si myslím, že jako je v pohodě. To se vrát, že Slovensko je v pohodě. Tak já přečtu ještě další otázku, aby si odpočinula s hlasivkama trochu. Je možné zařídit si práci v zahraničí přes českou pobočku PVC? To je ta varianta moje. Jo, to je ta varianta. Tak ty jsi jako zaměstnanec. Já jsem měl teda jako zaměstnanec. Tak jako my neposkytujeme službu toho, že by se vyhledávala ta práce v zahraničí. Tam bych doporučila určitě stránky Ministerstva zahraničních věcí, o kterých jsem mluvila na začátku, najít si pozici, práci, popřípadě přes kamarády. Ale my potom už můžeme pomoci se všemi těmi formalitami. To znamená, mám zemi, mám práci, o něco se zajímám a teď co všechno musím udělat, abych tam mohla věc, pracovní povolení, víza, pokud jsou potřeba, oznamování zdravotní pojištění, nám to už jako zajišťujeme, takže to je možné zajistit přes nás. S jakými překážkami, další otázka, s jakými překážkami se Češi pracující v zahraničí nejčastěji setkávají? Tak nevím, jestli ty máš zkušenost, ale my třeba s lidmi v Unii ti jako nehlásí žádné překážky. Ty státy nedávají nějaké překážky toho pro zaměstnat lidi v zahraničí. A u neunijních zemích je strašně důležité, na jakou pozici se ten člověk hlásí. Když je to pozice vypsaná tím státem, tak ten stát má eminentní zájem na to, toho člověka, třeba IT odborníka získat. Takže potom i ten stát, i ten lokální, ta firma, která tam je, dělají všechno pro to, aby tam toho člověka získali a vlastně mu nekladou žádné překážky. Když by to byla třeba, dávám jako příklad, prodavačka, tak těch je na tom místním trhu hodně. To znamená, že tam lze očekávat, že by se ty úřady doptávaly, a proč zrovna musíte mít někoho z České republiky. Ale zase říkám, je to neunie. V té unii tohle ani není dovoleno, takže tam žádné překážky nejsou. To je dobře. Po unii můžeme jezdit. Jonáši, setkal se s nějakou konkrétní nečekanou situací, například s nečekaným přístupem místních úřadů? Měl jsem velice nečekanou situaci.
se státovou zprávou teda sociálního zabezpečení nebo její obdobu ve Spojených státech. Protože mně se vlastně stalo to, že jsem přijel a hned jsem si teda zažádal o číslo na sociální pojištění. Ano, bez toho neexistuješ v Americe. Přesně, v Americe bez toho člověk neexistuje. A teď se stalo, že oni mi ji posílají na několikrát a nikdy vlastně se ke mně ta kartička nedostala. A bylo neuvěřitelně těžké jako dohledat, kdo je teda zodpovědný a kdy se ke mně ta kartička dostane. A ta nepříjemnost s tím spojená je, že potom člověk nemůže ani pobírat jako mzdu. Takže já jsem žil asi 2,5 měsíce teda z úspor, protože jsem neexistoval, jak jsi říkala. Tak to je zajímavý. Ako strašne boli príjemní tí ľudia a práve ako úžasne ma prijali, ako sa starali o to, by som bola spokojná a plnila si to, kvôli čomu som tam prišla. Tak třeba Vídeň je veľmi podobné mesto ako Praha, takže tam je toho moc nepřekvapilo, ale v rámci týmu procesy u nich běží třeba hůř než u nás. Překvapila mě diverzita. Ta kancelář funguje, že minimálně polovina lidí je z celého světa. Jo, snad na takých pracovních stážích jako jsem já. Takže jakoby, jak ty týmy fungují s těma lidma, jak s nějakou pracují, jako rozlišit, jestli je to muž nebo žena, jestli je to křestní jméno, co je příjmení, tak to mě překvapilo, když jsem pocházel tady jako z českého prostředí, kde jako většina lidí je jako českých, tak jak oni fungují tady s tou diverzitou, tak to byla taková jako největší změna. Určitě ano. Tak dvakrát už mám zkušenost, nebránil bych se jít znovu. 100% určitě. Je to výborná zkušenost. Je to náročný, než se člověk zvykne a než jako se na to prostředí aklimatizuje, ale bylo to strašný přínos a rozhodně bych chtěl znova. Možno do Londýna. Tak asi nějaká anglicky hovořící země. Já i původně, když jsem se vybíral, tak byla na prvním místě Austrálie, pak byla Kanada, pak byla Londýn. Tak bych se vrátil k tomu původnímu, tak bych asi zkusil to Austrálii. Tak Petro, otázka na tebe. Mm-hmm. Jaký je rozdíl v pracovních povoleních v zemích v rámci EU a mimo EU? To je celkem jednoduchá otázka. Rozdíl není, protože v rámci Evropské unie žádné pracovní povolení nejsou. Takže do EU bez povolení a mimo EU s pracovním povolením. No, to bude asi taky moje. Je nějaký rozdíl pro cizince v práci ve Švédsku a Norsku? Rozdíl není, protože Norsko seč by mohlo navádět na to, že není v Evropské unii. Tak Norsko z hlediska těch imigračních věcí i daňových, i z hlediska sociálního pojištění, Norsko má podepsané přístupové dohody k Evropské unii, takže se chová jako unijní stát, takže rozdíl není. Tak máme tady další otázku. Já ji přečtu, když se teďka hodně mluvila. Dělám PMC často pracovní stáže v zahraničí pro své zaměstnance. Tak to můžeme zkusit odpovědět teda nějak společně. Já nevím, co se představuje pod slovíčkem jako často. Ty stáže jsou možné, kolik reálně jako lidí vycestuje určitě nějaký počet, já vím, minimálně určitě o 10 třeba. Určitě se ty počty jako zvětšu, přesně tak. No, ale kolik přesně to je, tak to opravdu netuším. Já taky jako nevím počet, ale hodně, když vám třeba posledních 15 let zpátky, tak opravdu děláme a z těch krátkodobých pobytů, které byly na 3 až 6 měsíců, se ty vyslání, jestli to takhle můžu říct, vlastně prodlužujou na třeba rok, dva a půl roku. Takže určitě, myslím, že máme docela dost kolegů v zahraničí. Jo. Tak vidím, další otázka nám blikla.
nabízí zahraniční státy nějaký relokační příspěvek, tak to bude zase tvoje oblast. Většinou nenabízí to státy, ale nabízí to zaměstnavatele nebo firmy, které mají zájem o toho uchazeče. To znamená, že když v zahraničí je vypsaná pracovní pozice a eminentní zájem někoho na tu pracovní pozici získat a je to zahraniční člověk, tak vlastně ten zaměstnavatel uhradí relokaci právě proto, aby tam toho člověka dostal. Takže to je docela častá úhrada nákladů. Jedna z nejčastějších v podstatě. Jo, můžu potvrdit za sebe. Tak, Jonáši, kolik stojí lodní kontejner, pokud by si chtěl někdo přestěhovat nábytek například do Ameriky? Takhle, já to vím samozřejmě jenom jako přibližně, jo, ale tuším, že jsem měl kontejner kolem 5 metrů krychlových třeba. A myslím, že se bavíme o částce tak jako 5-6 tisíc dolarů, čili docela jako už trhá legrace. Takže se člověk musí rozmyslet, co si odveze. Co si vezme, přesně tak, lepší nechat porcelán a piano doma. Piano jsme taky jednou stěhovali. K tomu Porsche ti je to křídlo. Jo, teda. Já ti teda rovnou přečtu další otázku. A máte představu, kolik Čechů pracuje v zahraničí? Tak tady bych řekla nějaké číslo nebo procento, tak byl hala a vymýšlela bych si, protože tou prací, kterou dělám, tak pro mě jsou to všichni, kteří pracují v zahraničí a ty cizinci, pro které já pracuji, pracují u nás. Takže to takhle jako, to by bylo oloženě střílení od boku, takže případně doplníme do komentářů. Doplníme do komentářů, výborně. A jaké jsou nejčastější destinace Čechů v zahraničí? Úplně nejčastější jsou ty okolní státy, samozřejmě díky jazykové vybavenosti, to znamená Německo, Rakousko, Polsko. Jsou to jedny z oblíbených států a u Čechů, když se prováděla nějaká analýza, tak vlastně Češi jsou specifičtí tím, že musí se jednat o 2 hodiny letu anebo možnost dostupnosti autem. To je taková jako základní charakteristika. Ale samozřejmě mladí. To jsem měl trochu dál teda. No a já to chci zrovna říct, že ty mladší lidi, tam je vlastně, ty destinace jsou už dál, takže je to Amerika, Austrálie, jsou takové nejoblíbenější a nejčastější destinace a jsou lidi, kteří preferují exotiku, to znamená je to Asie a je to třeba Dubaj. A tím jsem si udělala oslý můstek na kolegu Tomáše Hajduška, kterýho máme v Dubaji a se kterým jsme natočili krátký shot. Ahoj Tomáši, já tě zdravím do Dubaje, jak se máš? Slyšíme se dobře? Čau, Jirko. Slyšíme se, já slyším výborně, mám se skvěle, je to tu fajn. Já bych se tě chtěl zeptat, jak ses připravil na pobyt v Dubaji? Já jsem se připravil tak, že jsem se zbalil po vánočním večírku, zapomněl jsem si zbalit třeba kravaty a odletěl jsem, protože můj second man se uvařil strašně narychlo, takže jsem se ani nějak speciálně nepřipravoval. A jak tě přijali v Dubaji? A přijali mě skvěle, a je tady a vlastně skoro polovina lidí, nebo menší polovina, je tady taky na secondmentech, takže ví, že ty začátky jsou těžký zorientovat se v novém ofisu, takže mi všichni pomohli a je to tu z tohohle pohledu, si určitě nemůžu stěžovat. A kdybys měl porovnat cost of living, jaký to je v Dubaji, kolik si vyděláš, kolik utratíš a podobně? Tak ty náklady na život celkový jsou tu samozřejmě trochu vyšší, ale vynahrazují mi to diety, které mi pokryjí úplně v pohodě běžné denní výdaje a občas si můžu dovolit se trošku rozšoupnout a zajít do restaurace. Takže si dáš i pivo někdy. Že si dám i nealkoholické pivo, ano. A co tě nejvíce překvapilo v Dubaji? Nejvíce mě samozřejmě překvapilo, i když jsem o tom četl, než jsem přiletěl, ale překvapila mě ta megalomanie všudy přítomná. Vše musí být nejvyšší, největší, nejdelší a nejzlatější. A teď by otevřeli nejvyšší hotel a plánují budovu ještě vyšší než Burj Khalifa, takže z tohoto pohledu opravdu občas mám oči na vrch hlavy. A když jsme u toho hotelu, ty bydlíš v hotelu nebo jsi v nějakým soukromým pronátým bytě? A bydlím celých 6 měsíců v hotelu, jsem tu i s ostatními kolegy, kteří tady jsou na secondmentech, takže tady mám nějakou mini komunitu, je tam kluk z Nizozemska, z Lucemburska, pár lidí z Anglie a několik Indů, takže na hotelu, ano. A mám poslední otázku, vycestoval bys znovu, kdybys mohl? Určitě bych vycestoval, protože já jsem teď přibližně v polovině mého půlročního pobytu a už teď vidím přínosy na angličtině, na zkušenostech
potkáš se s jinou pracovní mentalitou, takže si trošku rozšíříš obzory a i z pohledu osobního je to prostě zajímavá zkušenost půl roku žít v Dubaji. A k tomu mám ještě jednu bonusovou otázku, kdyby ses mohl vybrat jakoukoliv zemi na světě, která by to byla? A tak bylo by to Česko, kvůli mé přítelkyni, kvůli rodině, kamarádům z fotbalu. Takže už se pomalu začínám těšit zpátky domů. Tak to máš teďka určitě bonusový body u přítelkyně. Já ti moc krát děkuju, že se s náma spojil a užívej si to tam. My tady máme teďka asi minus 5 stupňů, tak je... Tady je 29, takže zdravím do Česka. Měj se, čau. Tak Petr, otázka zřejmě na tebe. Ano, zajímavá. Co když se během pobytu v zahraničí ožením nebo vdám s místní ženou mužem, mohu pak v této zemi zůstat natrvalo? Tak svatba snětek ku podivu nekomplikuje situaci, ale vlastně zjednodušuje. Protože svatba a snětek je jeden z důvodů, jak lehčeji získat povolení k pobytu nebo možnost pobývat v té dané zemi. Je to samozřejmě u nás, ale je to i v zahraničí, mm-hmm. To znamená, že sňatek je vždycky dobrý z tohohle pohledu. Ale otázka, zda je možné zůstat v té zemi natrvalo. Otázka je natrvalo. Jak jsem říkala, nejsou žádná maximální omezení toho, jak dlouho může člověk v té zemi být. Mm-hmm. Ale natrvalo, myšleno získat trvalý pobyt, jako třeba u nás, když někdo potřebuje, to je vlastně po občanství jeden z nejvyšších stupňů toho povolení v té dané zemi. Takže to jenom svatba jako nezaručuje. Mm-hmm. Tam je potřeba si zjistit, jaké jsou podmínky té dané země, aby tam člověk mohl mohl zůstat natrvalo, co to znamená to trvalo a jak získat ten trvalý pobyt. No. A to zrovna, jestli se nepletu, v Čechách je docela, jsou ty podmínky přísné, ne? Trvalý pobyt je přísný a občanství je nejvyšší vlastně kategorie toho zpřístupnění té země, když to takhle řeknu. A ty, co každého zajímá, jsou zkoušky z češtiny, protože ty se opravdu dělají. A měla jsem možnost vidět otázky, na co se ptají z češtiny a jsou tam i české reály a dějepis. Aha. Takže troufla bych si říct, že kdejaký Čech, který tady žije, by možná s některými těmi otázkami měl problém, na co se ptají cizinců, který je musí umět odpovědět v češtině. To jsem teda, já jsem se zeptal teda zrovna na ty české podmínky, v té Americe byste třeba věděla taky. Ne, to nevím, protože to každá země svoje vlastní. Protože jsem zaslechl, že ten test přesně jako obsahuje reálie, americké, že právě naopak zase ty občané taky neví. Je to složitý. Tak já ti rovnou položím další otázku. A mohou studenti pracovat v zahraničí nebo potřebují speciální povolení a kde se studentovi pracuje nejlépe? Tak studenti mohou pracovat určitě v zahraničí. Co se týká povolení, tak zase v Unii nepotřebují vůbec žádná povolení a mimo Unii opět doporučuji podívat se na stránky Ministerstva zahraničních věcí, protože každá země má, ty budu mluvit o té vízové politice, a tom ty pracovní povolení má svoji vlastní politiku. To znamená, že třeba Austrálie a Amerika mají celou škálu možných víz a existují třeba studentská víza. Ale ne každá země má studentská víza. Jo. Takže a ty studenti mohou mít třeba těžké podmínky pro to, aby ta povolení dostali. Takže určitě studenti můžou pracovat, potřebují k tomu mimo Unii určitě povolení a některé země mají speciální vlastně papíry nebo speciální povolení pro studenty. Jasně. Jak byste porovnali pracovní návyky v České republice v Londýně a v New Yorku? A tam se mi někdo trefil do Londýna, kde já jsem taky byla. A mě se samozřejmě trefili teda do toho New Yorku. Já musím říct, že jsem čekal ten rozdíl trošku jako větší, než reálně byl, i když možná to bylo způsobený teda jako firmou, pro kterou jsem pracoval. A tam mi přišlo, že už hodně začala vlastně ta politika snažit se udržet opravdu jako work-life balance, byť to samozřejmě nefungovalo úplně tak, jak to bylo jako inzerováno a tak dále. A myslím si, že nasazení lidí, tady jako pracuju třeba v Čechách, tak je leckdy jako vyšší a jako vidím tam zodpovědnější přístup. Co je naopak, na co je obecně větší, brán větší zřetel, jsou ty soft skills.
Jo, tam opravdu teda já jsem to viděl, že přesně jo, prezentování, hodně týmových meetingů, hodně jako se tvářit takové to, a jako jsme tým a prostě jo, jako jo, fungovat jo. A umět prezentovat a takovéhle jako věci. Nevím, jak to bylo třeba v Londýně u tebe. Já jsem se bála, když jsem jela do Londýna, že budou to takový ty chladný Londýňané, každý se tam bude sedět prostě u toho svého stolečku, což se teda jako stalo. Ale nebylo to tak moc, nebyly tak moc chladný, jak jsem očekávala, ale třeba v té kanceláři jako moc nebyl humor, jo. To jsem tady byla fakt, zvyklá. Tady samozřejmě v Čechách si myslím, že nesršíme tím humorem tak, jako že bychom nic jiného nedělali, ale opravdu tam byl úplný klid, nikdo se moc nikým nebavil a v podstatě ta skupinka, se kterou já jsem tam byla nejvíc v kontaktu, byla stejně z bývalého východního bloku, když to takhle řeknu. Vtipy a fóry, které jsme si povídali my, tak tomu my jsme rozuměli. A oni ne, protože prostě ten svět opravdu má tu historii toho rozdělení. Takže to bylo tak, ale jako to pracovní nasazení bylo opravdu přijít do práce, dělám jenom jako to, co opravdu pořád každou minutu té práce a pak zase to byl konec pracovní doby a odešlo se, jo. Bylo to takové od do, což tady se to prolíná, ale musím říct, že jsem tam byla jakoby už z dřívější doby, takže ona, ta flexibilní pracovní doba se možná dostala už i tam. Já tady, že jak jsem byl ve Spojených státech, tak tam klasicky se diskutuje sport celý den, jo, celá řada teda těch sportů v závislosti na ročním období. Aha, to je pravda. Ještě jednu jako věc musím zmínit, že skutečně jako ve Spojených státech, myslím, že se to traduje jako v médiích, se člověk nedostane nikam bez takového toho small talku, jo, jako toho otevření, že prostě po každý se člověk musí zeptat, jak se ten druhý měl, jaký měl víkend, co dělal včera večer, a pak teprve ta čtvrtá otázka může být pracovní. Jo. Aha, to znamená. A tak to je asi jako dobrý vědět. A to nám možná dáme si osný můstek na další otázku, protože to je něco, co může někoho překvapit. A tady máme otázku, co nejvíce zaměstnance překvapí v zahraničí. Tak moje zkušenost u lidí, pro které zařizuju daně, pracovní povolení, všechno je, jak všechny možné typy poplatků a hlavně zdravotnictví. Mm-hmm. Jsou to poplatky u lékařů. Platí se při otevření ordinace, při vypsání jednoho receptu, při jakékoliv aplikaci, čehokoliv. Všechno se platí. Jsou to vzhledem k České republice neskutečné částky. A to jsou Češi opravdu překvapení, že jednak musí třeba nejdřív zaplatit a teprve potom si vyžádat od zdravotní pojišťovny. Proplacení. A že ty částky jsou opravdu hrozně vysoké. A potom možná bych řekla jednu věc, to není překvapení v souvislosti s tím pobytem venku, ale že když Čech vyjede ven, tak se taky musí postarat, jestli třeba nemusí podat daňový přiznání tady u nás, protože možná jsem se trefila do něčeho, že když Češi vyjedou ven, mají tam toho zaměstnavatele, platí ty daně tam, tak už je vůbec nenapadné, že i u nás musí minimálně podat ten formulář. To neznamená, že se dojde ke dvojímu zdanění těch příjmů. To všechno je jako zajištěné smlouvami, ale musí. Nechci říct všichni, ale mohou nastat případy, je jich hodně, musí podat to daňové přiznání a jde jenom o ten akt, teda vyplnit ten růžový formulář, napsat tam ty čísla, vyjmout je, kolikrát se ani nic neplatí a to se často zapomene, no. Nebo lidi to neví, že to mají dělat. Jo, musím říct, že v tomhle jsem měl teda jako pomoc, jo, naštěstí profesionálně, ale určitě příprava daňového přiznání, jak na místě, tak tady v Čechách, teda byla nepříjemná, musím říct takhle. Jinak, co se týče těch zdravotních nákladů, určitě to pravda, já bych přidal i zdravotní pojištění, které třeba vlastně v těch Spojených státech je soukromé, že, ano, polostátní, nebo jak tam, to popsat. Ano. A jsou to zase větší čísla, než je asi člověk úplně zvyklý. Já si myslím skoro okolností, že to nedávno teďkonc někdo říkal v televizi, že musel podstoupit v Americe nějaký jako zásah menší a že ty faktury, které mu přišly, byly opravdu rozfázované. Anesteziolog, chirurg, když to řeknu, tato sestra, tohle oddělení a takhle mu prostě chodila, když to sečet, tak to byly prostě stovky až tisíce jako dolarů. Opravdu bez pojištění si myslím, že se tam nedá. To já jsem teda nějak zvlášť nestonal, naštěstí. Dobře, já to zkusím, jo, teda. Co když se rozhodnu předčasně pracovní pobyt ukončit a jestli za to jsou nějaké sankce? Ne. Nejsou, je potřeba to nahlásit jenom příslušným úřadům, protože ta pracovní povolení a víza mají určitou platnost. A i teda v Unii, seč jsem říkala, že nemusí být žádné doklady, což nemusí, tak ale při příjezdu do každé země, i do unijní země, se musí člověk nahlásit na tamních
úřadech, je to obdoba cizinecké policie. Prostě ten stát chce mít jenom přehled o tom, kdo se pohybuje na jeho území. Takže když odjíždím, tak zase měla by tam být ta ohláška, jedu pryč, ale není za to žádná sankce. Možná leda v závislosti na pracovní smlouvě potom s tím zaměstnavatelem. Ano, s tím zaměstnavatelem, jo, to je dobrý bod. Jsou to nějaké výpovědní lhůty, ale vůči státu nebo vůči těm povolením ne. Tak jaké jsou životní náklady pro pracovníka v zahraničí a co to všechno obnáší? A tak já nevím, když bych to vzal rychle jako ze své zkušenosti, tak už jsme mluvili o tom zdravotním pojištění. A samozřejmě nájem, zvlášť v metropolích typu Londýn, New York, je teda jako významná položka. Myslím si, že co se týče teda Manhattanu přímo, a tak si člověk asi nemůže dělat úplně naděje, že by bydlo za méně než třeba nějakých 15 dolarů za měsíc, a to už je spolubydlení. Jo, samostatný byt, samozřejmě tam ty ceny jsou vyšší. A určitě i jídlo. Jo, já si myslím, že jsem se pohyboval tak jako 900 dolarů za jídlo měsíčně, což samozřejmě jako v porovnání s Českou republikou je astronomická částka. No. Určitě. No a potom je to asi taky ta zábava, jestli na ní vůbec zbyde, že? Přesně tak, přesně tak. Na druhou stranu samozřejmě se tam dobře nakupuje, jo, v těch Spojených státech, to je asi výhoda. To je pravda. Nebo já nevím, ty jsi byla taky v tom Londýně? Já jsem byla v Londýně, ale jako je pravda, mně přišlo, že hodně drahá, samozřejmě bydlení, to bylo úplně nejdražší, bylo bydlení, doprava tehdy, jako to musím říct, že vlastně Londýn je rozdělený na těch šest, nebo tehdy byl na takových šest oblastí, kdy jsem si měla zakoupenou jenom tu jednu a na ty všechny jsem si kupovala jenom ty jednorázové. Takže to je drahé a jako může člověk mít ten osobní čas, všechno, ale je potřeba si na to ušetřit. Není to opravdu automatický tady v těch velkých městech. Tak jo, tak bychom se s vámi pro dnešek asi rozloučili. Moc krát děkujeme za pozornost. A pokud by byly další dotazy, tak určitě rádi zodpovíme, pište nám je do Facebooku. Děkuju také a určitě pracovat v zahraničí stojí za to. Doufám, že jste si náš dnešní livestream užili a že jste se dozvěděli informace, které se vám třeba v budoucnu budou hodit. Pokud máte nějaké další dotazy, neváhejte a zeptejte se na Facebooku do komentářů. A hlavně nezapomeňte sledovat náš Facebook, kde se dozvíte další velmi zajímavé téma, které pro vás už připravujeme.